asi. Já myslím, že jo, to je ono tady doleva, no. A vaší? Ale tady je asi trošku karpis možná. To jsi snad špatně, Danouši. Počkej, auto. Auto. No, popojď si dozadu. Jsme ve škarpě, musím jít zleva. Myslím, že to dáš, jo. Říkám, cesta je tam, jestli člověk udělá. Král. Jsem mu zamknul diferák. No. Jo, tu tam snad vyjedem, jo. Půjdem směrem. No, tamhle ta rozvěná, tamhle je ta cesta. Ale nevím, jestli jedem po cestě teda. Určitě jo, takhle mezi stromama. No, je to nějaká tráva uprostředka. Vole! Bez nějak omrzlej. Já si myslím, že tudy se jede právě podol tam nahoru, ale tady už... Jo. Můžeš asi, no. Jakože se zapřáhneš. No. To můžeš, no. A jestli to ten pro vás vydrží. No, tak máme zapřáhli ho prvního bobistu. No, fakt? Jo. Já tam nic nevidím, bohužel. Ne, tak když tak hrozně řvi, kdybyste něco dělal. No, to jsem zvědavý na něj. Ale, jestli to vezme v cestičkách, tak tam zůstane, ty vole. To jede to dost? Asi jede. Asi jedem. Nikde jsem ho neviděl, že by někde vykutával se. No jako vidím, za náma tři čáry, takže ta basa ještě, oni nás ještě drží. No, to asi bude muset někdo nejdřív projet, si myslím. Strč do mě. Aaaa, babule! Tak my prozeždíme těma, trošku to změkčíme. Kurva. Já si mi to spadlo za krk. Tohle je největší, nejhorší místo, tohle to tady. No, takže tam jsou jedny. Na kuli, vole. Okay. Stop. Prostě to to je vzaj buldozer. Tak to ještě jednou si jdem. Jednou, dokud to ještě drží. Když se tam ještě jednou. Ty brzdo. Ne, jenom ty vole vůbec. Tam ještě bude nějaká voda. Pojďte. No.
Ty krávo. Tohle bude masakr, ty vole. Tohle je moc. Když stavovačky by šly, jako tohle to nemůže povolit. To je otázka, kdo se na tom udrží, ty vole. No, to nebude prdel, jako. A tak když se pojede rovně, tak jo, ale... To pojede na konci za náma, když tak se bude trošit OK, tak bude tak chemoškodit. Jdeme se držet toho provaz, no. No to doufám. Takhle? Jo. Nebo takhle? Já. To jako se to ve čtyřech na to, jo? Jo, jo, erekce je naprosto v pořádku, to tomu patří, jo? To se ukáže, jak užijte náš kuzel. Ale to vyrubá to dál, aby se mohl dělat smyky. Cože? Klidně dělej smyky, my se vyválíme, vole. Ale jste moc blízko za autem. Ražovo! Jdem. Tomu nerozumíš, jeď? Musíte říct, že to osolí? Ty vole! Ty vole! Ježiš, krávo, já hrubu skýlám a prase, jo, já jsem hrubá. Jo, já mám... Nejsou klidně, vole. Já mám stýkač u krku. Já už mám první nohavě, co taky... Co se dala? Dobře, že to stabilizovalo, ale teď je to třeba ve tomu škarku, ne ty vole. Pojď si nás vyhrabat, ty vole! Počkej, ještě pokračujem. Pojď si nás vyfočit. Ty krávo. Kde je ten gej? To je odsuva. Nevidím svoje nohy. Nevím, kopat se ze stěhu, vole. Přehrávo! Ty to máš jenom jen to si hlubá.
dotáhnout. No, když jako zabere do tahu, tak se to bude. Ten za to je radnice, radnice Helice. Tohle nevědu, možná tu redukci. Jsi říkal, že jo, jsi tu kolik usená, jo. Bravo. Prostě říkal.